Co se kvůli lidi, já jsem Skalda, vítám vás u dnešního no, videa. Skalda, mám tady pitičko, no pitičko. A no, dnes, první je dobrý. Bylo s hádanky se Skaldou. Druhé video bylo... No, a já bych chtěl natočit třeba... Jo, já se budu číst otázky na Facebooku. No, tak. Tak jdu na to. Takže tady třeba jste psali. Skaldo, máš holku? Jo, jasný, že mám, ale proč se ptáte na takovýhle debilní otázky na Facebooku? Jako by nemyslím vás, ale třeba koho mám v přátelích. Nevím, proč se ptáte na takový debilní otázky. Tady, třeba. Co tu ty? Nějaký. Praje ti štěstí a zdraví na nový rok 2016. No, to je jasný. Nějaký slovák. Tady třeba. Skaldo, bude nějaký let's play? Bude let's play. Skaldo? Tady pak třeba. Budeme natáčet teda spolu? Až pak, když tak. Teďka čtu otázky, jak se píše na Facebooku. Tady pak je třeba... Co to... To je nějaký to. Jo, tam, tady. Tady. Od Daný Sezářecký. Napiš mi do chatu celý domácí úkol. No ty boho. Jako, jak mu to napsat, když jsem mu ani neměl, ani já nevěděl jsem, co máme za úkol. No tak tady to video by mohlo být všechno, když tak ještě někdy budu natáčet takovýhle videa různý. No a tak tady to video by mohlo být všechno teda, no tak česky kvůsiky.